Plejtvák, myšok obrovská je svého druhu velryba. Povídat si infrazvukem, to je její záliba. Osaměle pluje mořem plných špatných ker. Celý rok tu jenom mrznou, vždyť to není fér. Na zimu se přestěhuje do teplejší vod. Sluníčko a nové ryby vážně přijdou vhod. Svým výdechem tvoří z vody gejzíry a fontány, mláďata se dlouho nehnou ani na krok od mámy. Velikosti dinosaura je velrybí maminka. Velrybátko ráda kojí, vždy, když má čas zrovna. Velká láska z jejich vztahu pro ostatní vyplývá, šťastné mládě potápí se, fontánkou vše zalívá. Dobrý den, ahoj, moje jméno je Michaela Kolouchová, jsem mámou 2 malých kluků. Pracuji jako učitelka na základní škole a laktační poradkyně. Dnes bych vám ale chtěla představit svou novou knížku pro děti. Podivuhodná zvířátka. Jde o knížku 16 básniček, určených pro děti ve věku zhruba od 4 do 12 let. Můj velký dík patří také ilustrátorce Kateřině Kofroňové, která zvířátkům vnukla jejich grafickou podobu. Možná se ptáte, proč podivuhodná zvířátka? V čem jsou zvláštní? Odpovědí může být hned několik. Všechna tato zvířátka mají hodně zajímavé sociální chování, péči o mláďata. Jedno ze zvířat z knížky dokonce nenajdete ani v žádné zoo na naší planetě. Mým největším přáním je, aby podivuhodná zvířátka spojovala. Spojovala rodiče se svými dětmi při společných chvílích nad knížkou. Ale zároveň spojovala i děti navzájem, ať už čtou knížku ve školách, školkách, na zájmových kroužcích nebo doma se svými sourozenci. Druhým mým velkým přáním je to, aby se podivuhodným zvířátkům podařilo aspoň trošičku propojit svět. Aby v dětech vyvolávala lásku a touhu po poznání, lásku ke všem živým tvorům na naší planetě. Takovým třetím pilířem, na kterém jsem stavěla podivuhodná zvířátka, je to, aby knížka v dětech vyvolávala i touhu po informacích. Aby si po přečtení hravé básničky o některém ze zvířecích hrdinů chtěli vyhledat o zvířátku další informace, třeba na internetu, prohlédnout si další fotky nebo zhlédnout nějaký přírodopisný dokument. Moc vás prosím, pomozte podivuhodným zvířátkům do světa. Bez vás to totiž nezvládnou. Pokud si knížku objednáte nyní během předprodejní kampaně na doniu.cz, měla by vám knížka být doručena do Vánoc. Děti ji tak mohou najít pod vánočním stromečkem. Vydáním podivuhodných zvířátek si plním můj vlastní dětský sen. Ať se vám splní ty vaše. Mnohokrát děkuji za vaši podporu.